V lednu se otevřela základní škola v Bobrovníkách budoucím prvňáčkům. Děti společně s rodiči přišly k zápisu do prvního ročníku, do kterého nastoupí v září. Čekáme, že přijde asi 16 dětí. Zatím to teda vypadá podle těch seznamů, jak mám před sebou, že odklad bude možná jeden, takže děti vypadá, že jsou velmi zralé a připravené v letošním roce. Na předškoláky čekalo několik úkolů. Musí umět poznat barvy, geometrické tvary, zaspívat písničku, popřípadě říct básničku, měli by vědět, jak se jmenují, takže takové ty základní informace. Některé šikovné děti povídají pohádky, takže záleží, jak ty děti jsou výřečné. Postavit z vás Sněhulánka, vločky, vločky, jak jste byté, škoda, že se rozpouštíte. Budoucí školáci v Hlučině Bobrovníkách svou školu dobře znají. Jedenkrát měsíčně usedají do školních lavic a seznamují se s učitelkami i prostorami školy, plní úkoly, prostě jako opravdoví školáci. Náš Ondřej se do školy těší, už se těší na úkoly, které bude dělat ve škole i doma a připravujeme se doma i ve školce. Hanička se do školy moc těšila a já myslím, že připravovat se nemusela, protože ve školce mají pořádnou průpravu a přípravu, takže jedni se schází. Moc jsem se těšila do školy, moc se mi tady líbí. Tady sice moc pracujou hezky, moc se mi tahle škola líbí. A moc se těším, až sem půjdu a učit. Ondřík se těšil a pracovali, maminka hlavně pracovala s ním, ale on je takový vcelku od přírody zvídavý, takže to nebyl žádný problém. Mě nejvíc bavilo, jak jsme kreslili, jak jsme byli ve škole a kreslili. Jednotlivým dětem se při zápisu vždy věnovala jedna paní učitelka a formou rozhovoru děti počítali, přednášeli, barvili, doplňovali a tak dále. Super. Jde jim to, protože máme vlastně ty děti chodí do školy pravidelně, ti naši předškoláci, takže na tu školu se vlastně celý ten poslední rok mateřské školy připravují. Takže už si je víceméně tak jako chystáme na tu první třídu, takže si myslím, že jsou letos dobře připravené. Rodiče byli zápisu přítomní. Děti se již do první třídy moc těší. Z Hlučína Bobrovníků, Radana Doležilová. Kravička a kravička.